Vladislav Vančura, Markéta Lazarová Hlava první Blázniviny se rozsévají na zdařbůch. Popřejte této příhodě místa v kraji Mladoboleslavském za času nepokojů, kdy král usiloval o bezpečnost silnic, je ukrutné potíže se šlechtici, kteří si vedli doslova zlodějsky, a co je horší, kteří prolévali krev málem se chechtajíce. Stali jste se ze samého uvažování o ušlechtilosti a spanilém mravu našeho národa opravdu přecitlivělí a když pijete, rozléváte ke škodě kuchařčině vodu po stole, ale chlapi, o nichž počínám mluviti, byli zbujní a čertovští. Byla to chasa, již nedovedu přirovnati než k hřebcům pramálo se starali o to, co vy považujete za důležité. Kdež pak hřeben a mídlo vždyť nedbali ani na boží přikázání. Praví se, že bylo bezpočet podobných randabasů, ale v této povídce nejde leč o rodinu, jejíž jméno připomíná Václava zajisté neprávem. To byli vykutálení šlechtici, Nejstarší za tohoto krvavého času byl pokřtěn líbezným jménem, ale zapomněl je a nazýval se až do své ohavné smrti Kozlík. Stalo se to zajisté, protože mu křest nevnukl lepších myšlenek, ale z části má na věci podíl i způsob jeho odívání se. Chlap vězel všecek v kožích a protože byl lisý, nosíval kolem hlavy omotanou kozí kožišinu. Měl věru, proč pečovati o svou lebku, neboť byla rozražena a srostla jen tak halabala. Je více než jisto, že kterýkoliv vojenský pán za dnešních časů by zašel od té rány dříve, než by mu zdravotnický zbor podal lžičku čaje, avšak kozlík naplískal si na hlavu jíl a dojel domů na koni, jemuž skrvavil bok barbarskou ostruhou. Věnujte mu vzpomínku méně přísnou za to, že byl tak statečný a nevřískal. Nuže, Kozlík takto poznamenaný měl osm synů a devět dcer. Žel toto požehnání nepovažoval za přízeň Boží a chvástal se před sobě podobnými, když v 71. roce jeho věku se mu narodil nejmladší syn. Jeho manželce paní Kateřině bylo o křtinách právě 54 leta. Té plodnosti. Jestliže tehdy ani na chvíli neoschl nůž od krve, dostávalo se vrahounům tolik zdrojů života, že jste nuceni představiti si anděli zvěstování, již stávají za hlavou manželských postelí, jako baculáče v těsných šatech, jejich tvář zbrunátněla a jimž vystupují na čelech žíly. Za časů Herkulových krev se rychle obnovuje. Někteří ze starších synů kozlíkových byli rovněž obdařeni dítkami. Pět cerušek se již provdalo a čtyři byly doposud dívenkami. Starý je sotva znal, byly méně než sluštičky. Což pak jalová krása stojí za zmínku, až budou mezi jejich stehny vrněti děti. Až budou míti plný prs, až vykonají něco úměrného svému zdraví, pak bude kozlíkovi vhod s nimi mluvit jako s dcerami. Až se to udá, jednu po druhé nazveš karetkou a přitáhne si ji k chvostnatému uchu. Zbývá mi zmíniti se o synech a pověděti jejich jména. Je jich tak mnoho. Prvorozenému říkali Jan – po něm následovali Mikuláš, Jiří a Adam, tuto řadu vystřídali dcery Markéta, Anna, Saloména a opět synové Smil, Burian a Petr a opět dcery Katuška, Alena, Eliška, Štěpánka, Isa, Drahomyř, jež byla stěta v devátém roce svého věku. Syn poslední ze sedmnácti dětí byl pokřtěn jménem Václav. Za časů povídky byla země žírná a louky věčně zelené. Sekáčům vykukovala straf sotva hlava. Avšak hrdloře za nic nepřiměje, aby se obrátil k líbezným polím. Dvě či tři krávy s plitkým vemenem, proháňkami jsou již více uspůsobeny k běhu, než k popásání se bezpočtukrát měli plnou hubu pupenců a travnatého píří, když je divouští pacholci kozlíkovi zahrozného povyku schytali a horem pádem vlekli k vozu. A již je opět uvazují za rohy. Chudinky. Bude jim klusati zastřeštěnou nápravou jako koníkům. Proč tato stěhování a útěky? Kozlík a všichni jeho synové jsou loupežníci. Obávám se, že toto označení platí i pro paní a dívky jejich rodu. Je to lupičská banda, práce jim nevoní. Na rozkošných polích pustnou lesíky a jejich utěšená tvrz roháček je vymlácena a schoří každého desetiletí. Budou se skrývat i po lesích. Co na tom sejde, zastihneli rodičku její hodinka právě u ohně. Nic, Dostane se jí slepičí polévky a nudlí ze zlodějského kotlíku. Potom přivlekou kněze, jejíž popadli u chrámových vrat či rovnou v posteli. <sík> Uvidíme, zachceli se mu námitek. Ať koná svoje řemeslo, neboť tito loupežníci si potrpí na náboženství. Což kdyby maličký byl zabit jako nekřtěňátko. V roce zimy našeho vypravování udeřili v prosinci mrazy tak vášnivé, jako bylo tehdejší křesťanstvo. Roh koňských kopit připražoval se mrazem jako rozpálenou podkovou a na cecíku krav byly ledové krupky. Za takových dní je dobře býti u ohně, ale u všech všudy oč se mají lépe ti, již budou spáti v domech či na otýpce klestí v chlévě. Na neštěstí se král rozhněval na poberty a poslal po saských silnicích pluk, aby je stínal a věšel. Kozlík se chtěl bránit i na roháčku, avšak rybniční příkop rázem zamrzl a let zesílil do té míry, že by jezdcové mohli přijít i málem pod okna tvrze. V otevřeném poli mohla kozlíkova smečka státi proti padesáti lidem, avšak kolik jich přicházelo. Mikuláši, řekl starý, nezvolňuje vlčího kroku. Vezmi dva koně a turecké látky, co jich máme. A dárek, který vybereš pro paní. Jeď k Lazarovi. A rozmilý syn, jemuž mráz poměďoval obličej bez tak brunátný, nebyl již sto, aby zadržel pohyby, jež ho táhli již k stáji. Osedlej mého hřebce, zvolal na pacholka přinášejícího pánev. Bylo vždy velmi naspěch, kdykoliv poslední z těchto pánů si něco zamanul. Sloužící udeřil kotlíkem. Měť doposud chrastila a byl již ve stáji. Zlořečený kůň bije a vzpíná se a klisny obracejí své hlavy a hříba tak vykajíce se melou v klubku. Zatím Mikoláš svýma velikýma rukama, svýma chlupatýma rukama, svými drápy se hrabe v pokladu a drtí jej, nenaléza je to, co hledá. Konečně zvedne smotek nádherné tkaniny. Byla pocuchána, neboť arménský kupec, jenž ji vezl z Perzie do nizozemí, nepopustil a tiskl ji skříženýma rukama k své ptačí hrudi. Na tkanivu je stříkanec krve. Dobrá, to zajisté mého behánka neznepokojuje. Toť skvostný hlídač pokladů či plenitel pokladů jejž nic nevyruší. A přece dva větrné nárazy na dveře jej přimějí, aby se poohlédl a přirazil výko truhlice. Hele, jakási čelenka je málem vedví a již je rozhodnuto o daru, jako vše v těchto bouřlivých časech byl označen ranou. Mikoláš se přepásá a narazí si železnou přílbu. Zoban na zoban. Zoban nahákovitý a skobatý a pišný nos. Zblázni se ve svém kloboučku. Ať ti ozebe mozek. Již jsou přichystáni koně. Loupežník obkročí hřebce a jeho dobrý mistr a vlídný tatíček za ním houká to, co si žádá, aby vyřídil v pelechu sousedově. Není to více než deset slov. Rozvážnému pánovi se vidí s výhodou brániti se ve spolku s chamradí, již nastokrát vylál a vyspílal. Jak jinak. Lazarovi straší na silnicích, suší své košile ve vrbinách a za soumraku kradou koně nic nedbajíce na dobrý rytířský mrav, jenž nás má k tomu, abychom jasně dali na jevo svůj úmysl a záměr, než počneme stínati obraceti kapsy chlapům, jež jsme odzbrojili, jaký nevkus. Nicméně zdá se více než prospěšno přimhouřiti nad sprostáky oko. Z čeledí bylo Lazarových 23, loupežníků pak 39. Mohli přejeti přes záda ospalé pěchoty, která se štráchá po silnicích s klevetnými bubeníky s piskatými trubači, s ožralými markitány a děvkou se sukní nad kolenem. A oh, kdyby přicházela pěchota stručená z dobrodruhů, ale jdeli hejtman se stráží v týle, se stráží v čele, se stráží v bocí. Jdou-li družiny jízdné a družiny pěší, zachovávající obrazce a tvary, jež se ježí zbraněmi a jež jsou řadovány v rovině čelní a šípové. Ti holomci se vyznají ve své věci a každý z nich se rve za šest. Myslete si však, že je bystrý den a že věje vítr do sněhového mračna. Unáší je, zmítá jim, trhá je a rozptiluje, až nebesa a čas opět září. Let na rybnících praská a na kalužinách zvoní tříšť. Je ti v keříčcích zmrzlé chřestění, neboť větévky se lámou. Sníh je sypký jako sůl a práší se za koňskými kopity a ulpívá na chomáčcích srsti, stužuje ji v ledové bodliny. Mráz splétá hřívu v copany. Mráz, mráz, mráz. Mráz či léto loupežník nemyslí, leč jak by prolil krev. Podobá se Bubeníkovi, jemuž se v trysku samovolně rozezní buben. Podobá se Bubeníkovi, který neudeřil k bubnování a přece slyší svůj nástroj. Loupežníci což nejsou všechna jejich podnikání krvavá. Mikuláš jede opět na výboji a hřebci, které pohání, jsou pouhý stín jeho zuřivosti. Uprostřed cesty dal ušlechtilý jezdec vydechnouti koním a zbytek aniž dobrák pospíchal, dojel opět tryskem. Tvrz Lazarových se jmenovala Obořiště. Fíj, Ustrašené hnízdo. Lazar a jeho chasníci, jakmile spatřili Mikuláše, pobíhali, jako by jim spadl klíček do rybníka. Starý Lazar, který má bradu jako kouř, vyšel před branku. Je na příchozím, aby začal mluvit. Mikuláš raději pozdravil, než by něco řekl. Zloděj nemohl nečichati stěhování. Po chviličce mlčení otázal se Lazar, nepotkal-li Mikoláš jeho posla. Vypravil jsem ke kozlíkovi chlapce, řekl, aby se ho otázal o pomoci. Roháček je pevné místo. My vám pomůžeme, řekl zbojník nikoliv v bezveselosti. My vám pomůžeme, chcete-li státi před Boleslaví. Roháček, můj rytíři, vymrzl na dránc. Postavíme se v ohbí silnice, kde je blízko les. Spěchej, Lazare, je svrchovaný čas a královo vojsko je na blízku. Kdyby tě jali vojáci, ty přepadavači pocestných, nevyvázneš se zdravou kůží. Král, odpověděl Lazar, král je spravedlivý, ale ty, kdo budou zastavovat jeho vojsko, zvěší při silnicích. Tu sesedl zbojník z koně, a v zápětí se počala váda, z níž chlístá krev. Maličká pohrůžka, maličká zmínka o šibenici vehnala Mikolášovi krev do hlavy. Rozpřáhl se, aby dodal důrazu svým slovům a řekl. Král stojí za svými hejtmany a všichni jsou vzdáleni na tři dny cesty. Král tě neslyší, Lazare, ale já tě slyším. Hlupáku, byl bys učinil lépe, kdybys odpíral cti a pokory a lásky králi, který je vně tvojí ohrady, než nám, kteří jsme uvnitř. Připrav se, holomku! Řkato vytrhl zdvořilý vyslanec byčík z pěsti, kterého si pacholete, a jal se jim švihati Lazara do tváře a přes plece a po bocích. Domníváte se, že lidé z obořiště měli ve jménu našeho pána napomenouti hosta a domluvou mu vštípiti úctu k starcům? Stalo se, že se na něho vrhli ze všech stran. Bodali ho a pokryli mu tvář škrábanci a spruhovali mu záda holemi. Odsto se na zemi a tu k němu přiklekli a řvali mu do uší nadávky a hrozná prokletí. Byli by ho zajisté utloukli, ale jedna z bodných ran otevřela mu žílu. Krvácel jako bík. Tratoliště pod jeho hlavou se zvětšovalo, nabývajíc tvaru stínu, jejíž vrhá helmice. Byla to velikolepá podívaná pro zlodějíčky, kteří nedovedou leč posmejčit křížek a opět dukátek, když jej malá dívenka sněla ze svého krku. Je to velikolepá podívaná a chlapci se zastavují s otevřenou hubou. Jsou bez dechu a odstupují po půl krocích. Srdce jim cukají za jazyky. Lítostivá srdce zlodějů již nejsou hrdlořezy. Pane Bože, dí zbytý Lazar, nebyl bych o nic bohatší, kdybych ho zahubil. Ať si vstane a jde po svém, ať si scípne po zprávě Boží. Věru, dopustili jste se veliké chyby, že jste ho ubodali tak prudce. Bylo by s výhodou, kdyby byl zemřel na cestě či v loži a měl čas litovat i svých skutků. Ach, darebáci, darebáci, což pak nevíte, že má pan Kozlík více synů než ovcí? Mohli jsme prosit spravedlivého krále. Mohli jsme se oddat i pokojnému řemeslu při silnicích, až by byl odešel. Avšak, co učiníme teď? Připravte se na proháňku. Budeme utíkat i na koních, jimž spěch natáhne nohy, až budou nízcí jako kozičky. Sesedneme v lesích a budeme utíkat i být se se patami dozad. Na mou čest, to, co Lazar řekl, bylo včas připomenuto. Mikuláš zatím za boží pomoci zvedl hlavu. Jeho krásný nos je odulý a jeho rty jsou odulé, z oka vytéká krev a jeho vousy jsou servány. Opře se dlaněmi o zem a do polou se vstyčí. Žel je příliš sláb a opět se rozprostře jako na kříž. Ach, vy poseroutkové, vy lazarští zlolajníci, Snad se nedomníváte, že se něco přihází mimo boží úradek. Snad se nedomníváte, že se Mikolášovi dostalo tak znamenitých kostí a tolik krve jen ze své vole, jen z rozmaru prozřetelnosti, již se utrhla ruka. Události jsou plny záměrů a my, kteří zhlédneme věc v jejím konci, snad porozumíme aspoň zlomku veliké moudrosti boží. Mikoláš neumírá, chraň Bůh. Vybavil z mdlobného područí svoji hlavu, vstává, otřásá se a sníh bezvědomí a sníh slabosti se sype si ho pláště. Kdyby byla přítomna jediná hodná holka, či chlap jen ví, co nám ukládá ušlechtilost a křesťanské milosrdenství, zajisté by Mikolášovi přiložili obvazy a podali vodu. Ale děsví, napadla by ho dobrá. Přijal by podobné změkčilosti. Prosím vás, je dovoleno je přijímati. Rád bych uvedl všechno, co řekl, ale žádné slovo není pravděpodobné. Ten zarputilec asi mlčel. Vytrhl z opasku nůž a z husta se otáčeje vyšel. Před brankou mrzly spoutaní koně. Hlupáci a hlupáci, lazarská nevinátka. Východní tkanivo, tkanivo nesmírné ceny, je doposud přivázáno na hřebcově sedle. V obořišti pro kratochvíli zapomněli na dobré zvyky. Jen k vlastní škodě, neboť Mikuláš se již nerozpomněl, že přišel z dary. Mračí se jako kříž. Chvála bohu, že byl sto na na kůň. V sedle se již udrží. Není nesnadné uhodnouti to, co následovalo po této příhodě. Hněv kozlíkův, bědování ženských a řvaní pacholků. Vedli si jako ďáblové a ďáblice. Mikoláš ležel s nosem rozplesklým na polštářích, chodili mimo něj sem a tam a nikdo s ním nevyměnil slova. Rozeznávám v této zdrženlivosti stud a pohrdání. Býti zbyt jako podkoní, proč se jen Mikoláš lépe nebránil? Bratříčkové a devět sestřiček bylo by pocítilo útěchu a jejich duše by se zaradovaly, kdyby byl v oné šarvátce zabil aspoň jediného člověka. Kdyby byl sám usmrcen, zvedli by křik zakoušejíce slavný smutek. Lomili by rukama obořiště by v zápětí lehlo popelem a Lazarovi by byli postínáni. Nyní z rozpaků odložili vše na zítřek. Když se rozednilo, odejel kozlík z dvaceti jezdci k obořišti, zanechav zraněného Mikuláše a ostatní na roháčku. Špatný začátek nedodává ducha, Kozlíkův kůň se vzpínal, jeho dobrý rozum prchl a nechtěl vyrazit na cestu. Věru, nebylo radno se rozdělovat neboť králův pluk se již blížil. Jaká pošetilost! Loupežníci majíce v týle vojáky dali se do stíhání a jejich pelech je vydán téměř na pospas. Nebylo to uváženo. Kozlíkova smečka se podobala dobytku, který se zabijel. Jeli zostra, mráz je poblazňoval, mráz a vojenská chyba, či lépe vědomí o této chybě. Kdyby se někdo vypravil na řeku s děravou lodí, nepočínal by si nerozumněji. Kozlík mlčel. Jan nemluvil, a pacholci byli zasmušilí. Když dojeli, rozeslal starý stráže. Vrátili se s novinou, jež byla na bíledni. Obořiště je prázdné, ptáčkové vylétali. Jan z nechucen skutečností, kterou předvídal, se obrátil. Pacholci zažehli tvrz. Počínali si netečně, ale plameny rozveselují. Nic na plat za tohoto převelikého mrazu, je utěšené slyšet i praskání a syčení ohně. Všechno, co je smrtelné a co je uděláno rukama, hyne. Nejlépe je míti své majoráty a statek na nebesích. Kdo je toho pamětliv, zřídka plakává. A nejméně hoří lidům, který je cizí a který jste sami zapálili. Loupežníci se radovali a výskali a pobíhali kolem spáleniště. Budou tak pravděpodobně činiti vždy, dokud zůstanou naživu. Jejich koně se vzpínali nastavujíce břicha horkému vánku. Do jejich hřív zapadaly jiskry a kozlíků v kabátec přihoříval. Pohříženi do své zábavy setrvali loupežníci před obořištěm až dopoledne, potom se rozjeli spěchajíce na lesti něco k jídlu. Konečně vyštráchali někde vepříka, ale nesnědli ho. Kozlík již pískal na píšťalu a schromáždi v tlupu rozkázal, aby se měla k odchodu. Přetěl sám provaz, za nějž chlapi vlekli k vyčícího pašíka a popojel za ním a pelášil jako zajíček. Loupežníkova starostlivá úvaha se nesla za jinými cíly, než je kuchařství a rožeň. Myslil na vojáky, kteří vidí na obzoru záři. Kozlík znal královského hejtmana a zevrubně věděl, jaká je to liška. Byl to syn jakéhosi sedláčka, ale pěstí, vojenským rozumem a jinými zvláštními milostmi byl urozený jako kterýkoliv pán. Kdysi žil na Kutných horách jako počestný kupec a služebník boží, stal se věřitelem jednoho z velmožných milostpánů a naráz byl na vojně, naráz mu svěřili hejtmanství. Slynul nebázní a poslouchal jenom krále. Panečku, zakousneli se takový ohař dolítka lítka, je veta po punčochách. Sebéře vám všechno, co jste si naschromáždil, a ještě je mu to málo ještě nevěří, že bohatí lidé nejezdí každý den se zlatými náklady. Toť se ví, že vám jde přitom o život. Chlap je ochoten vás stíti či pověsiti a rozhodne se jen podle toho, jak se vyspí. Kozlíkovi byl tento voják z duše protivný a byl by se mu rád dostal na kobilku. Jednou se mu velmi přiblížil, ale nenalezl mezery v jeho krunýři. Nebyla s ním boží vůle a sotva sám unikl. Tehdy jej hejtman, který se jmenoval jménem Pivo, pro temnotu nepoznal. Ale bylo na snadě, že to uhodne, jestliže se zamyslí. Kdo jiný by na něho mohl vskřiknout ti braň se kupečku? Kdo by to byl mimo tohoto bláznivého dědouška? Běda, máme-li u svých soudců zvláštní účet. Nicméně Kozlík věřil v Boha, jenž mu prokázal mnoha milosrdenství a jenž poznovu ráčí zvelebit jeho tlupu, aby byla hbitá a rázná a uvedla bezkutek všechna dobrá vnuknutí. Věděl, že nemůžeme na světě žíti bez velikých obtíží, bez almužen a mnichů, bez soudců a šibenic, bez krále a výběrčích, bez patálií, v nichž se vydáváme v nebezpečí porážky a smrti. Přemýšleje o podobných věcech, zřekl se kozlík vepřové kýty a s velikou opovážlivostí zahnul na hlavní cestu. Šlo mu o to, aby popadl nějakého poutníčka přicházejícího z jihu, Buď si kdokoliv, jen když spravedlivě řekne, kde stojí pivo s vojskem. Ale silnice byla zcela vymetena. Ať kozlíkovi lidé hledali, jak hledali, nebyl k nalezení ani žebravý mnich, ani mniška. V takových mrazech se sedí leda za kamny, kdo pak by vycházel na cestu. Táhlo ke třetí, mrá sleptal zbojníkům na tváře růžičky a rozvěšel jim ponosek hýly. Již byli netrpěliví, a tu, jako na zavolání, je viděti jezdce. Sklání se ke koňskému krku. Pokud lze rozeznati, není ozbrojen. Jeho kůň nemá uzdy. Mladý pán zřejmě utíká. Když zahlédne loupežníky, nezdá se být i poděšen a kine jim, snad aby mu přispěli. Jan se již rozjíždí. Uchopil koně za nozdry, zastavil jej, otočiv mu hlavu. Kdo je ten příchozí? Již mluví. Mluví a mluví, ale to není náš jazyk. To je německá řeč. Loupežníkům je příhoda k smíchu. Cení své tesáky a pošklebek pozvedá jim vousy. Kdo by mu rozuměl? Avšak Němcův kůň je ušlechtilý. Snad stojí za něco i jezdec. Tehdy se zalíbilo Bohu vnuknouti Hrdlořezům něco milosrdenství. Vzali nebo žádko domů, vrátili se a na silnici zůstal jen Jan s pacholkem. Asi po třech hodinách viděla opět Kozlíkova stráž kvapící jezdce, polapila z nich toho, který měl koně nejvíce unavena a jenž se opožďoval. Byl to jeden z čeledí, jež pronásledovala německého pána. Chlap byl snad odkud si spomezí, či byl tak velmi učený. Buď jak buď, mluvil oběma jazyky a bylo obtížno rozeznati, který z nich je jeho mateřštinou. Jan mu vykloubil ruku v zápěstí a odzbrojil ho. Žel cizinec nemohl nic říci o královském vojště. Němečtí oděnci ujeli pouhé dvě míle po řížské silnici, stihnuvše ji po honičce v polích. Když se jim nedostalo odpovědi, loupežníci poodešli se zbrojnošem do lesa a sváza všemu nohy vrhli ho na zem. Janovi bylo čekati na lepší zprávy. Silnice jsou zajisté k potřebám vojsk, ale chodívají po nich i sedláci. Hle, jeden z nich se vrací na svůj stateček. Prodal ve městě vlnu, a nyní pospíchá stísněn starostí o svůj peníz, neboť pro něho není bezpečí. Chuděra má váček na nahém těle. Ach, holinečko, rozluč se se svým jimněníčkem. Vzácný pán ti rozbije hlavu a peníze budou v pekle. Nikoli. Snad se sedláček modlil k svatému Martinovi, který bývá orodovníkem ve věcech přepadů, či samému bohu, jenž viděl jeho duši proniknutou žádostí po penězích, se zlíbilo, aby odešel v míru a neobrán? Je jisto, že odpověděl na otázky a že se jeho zevrubnost do jisté míry shodovala s pravdou. Když domluvil, pokynul Jan pacholkům, aby pustili otěže, a chlapi přitáhnu vše koně provazem, vskřikli mu do uší: "Jeď, jeď!" Jan se vrátil samým večerem na roháček. Zatím sedlákova korba, všechna šťastná a chlupatá od vlny, rachotila domů. Bylo řečeno, že beránek přináší štěstí a nám se to rčení líbí. Kozlík měl pro svůj poklad skrýž na těžko přístupném místě v bažině uprostřed dubiny. Bývala mu dobrá v neklidných časech, kdy na něho král nebo sousedé dotírali. Dnes opět vybrakoval svůj poklad a vše, co nemohlo být naloženo na koně, uložil do lesní pokladnice. Obcházeje známé místo čekal, až se setmí a tak se stalo, že se zdržel venku o chviličku déle než Jan. Vešel pomazán blátem a jeho strašná tvář byla dvojnásob strašnější. Mladý německý pán, který si tak dobře vedl na koni, byl nyní bledý jako je rouška. Stál u ohniště a kozlíkovi synové a jejich sestřičky a ostatní dámy věnovali mu všechen svůj zájem. Jiří mu svítil do tváře a měl jej k tomu, aby se obracel hned tak a hned onak. Podobá se, že věc nebyla příliš vzdálená od trápení, ale Bůh věděl, že se tak dálo proto, aby se stalo skutkem andělské dílo. Pán čas od času propůjčuje lidem, nechť jsou jakkoliv divocí, skvoucí bláhový a ušlechtilý cit, který je připodobňuje jeho velebnosti. V je v lidská srdce lásku, o níž se praví, že je korunou života. Louč sežehla mladému Němci brvy, nicméně viděl, co mu Bůh ukazoval. Spanilou Alexandru.